čas na reklamu. Nechtěli byste na výlet? Máme pro vás skvělou nabídku. Jeden cheeseburger za cenu dvou. Ale vždyť my děláme reklamu na Máchovo jezero a ne na Mekáč. Aha, tak to jo. A já se divila, že to ten Mekáč nevaní. Pojďte do Máchova jezera a udělejte si krásný den. Je to jedno z nejvyhlášenějších rekreačních středisek a centrum vodních sportů. Podívejte se na jednu ze čtyř pláží, které ho lemují. Udělejte si krásný den s rodiči, popřípadě s dětmi. Je tam spousta tobogánů. Taky tam jsou zábavné hry, třeba jako bungee jumping nebo beach volleyball. To musí být hrozně super. Tak my ten pojedem do toho Máchova jezera. Teď je to Máchovo jezero, ne? No a jo, přeci. Ale to Máchovo je stejně lepší. Tak pojď, už jedem na to Máchovo jezero. Děkujeme za pozornost a na shledanou. Ale my si stejně do toho Mekáče zajdeme.